Strana 38, cvičení 3. Přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší rovná se. A já už to tady vidím, já budu porovnávat kladná a záporná čísla nebo záporná čísla mezi sebou. Na to se raději vezmu ještě číselnou osu. Tak, jdeme na to, porovnáváme 16, najdeme na číselné ose, Je to kladné číslo, bude to od nuly vpravo, 10, 20, tady někde. 16 a minus 16. To je záporné číslo. Od 0 doleva je to menší než 0. Minus 10, minus 20, takže tady někde. Minus 16, takže číslo, které na číselné ose leží více vpravo, tak je větší. 16 je větší jak minus 16. Tak na to další si změníme pastelku. Mínus 2, takže 0, záporné číslo menší jak 0, jdeme doleva, tak někde tady, minus 2, minus 20, minus 10, minus 20 tady, no a tohle vypadá netradičně, jo? ale je to tak, u záporných čísel to takhle funguje. Mínus 2 je více vpravo, blíž k nule než minus 20, takže je větší. Minus 37. Najdeme minus 20, minus 30, minus 40. Tady někde. Minus, 30, minus 37. Porovnávám s číslem minus 43. Minus 40, tak někde tady. Minus 43. A zase to vypadá trošku divně, ale prostě to tak u záporných čísel je. Mínus 37 je více. Vpravo, proto je větší než minus 43. Pozor, tady jsme ukladných čísel. Čili tady platí minus, uh, minus 37, teď jsem se přeřekl ještě jednou. 37 je menší než 43. Minus 26, minus 26, dvě stejná čísla, tak to je ukladných i záporných čísel stejné. To Ty se rovnají. Tak a minus 40, kde pak máme minus 40, takže zase si změníme pastelku. No, minus 40 tady, minus 40 a porovnáváme se čtyřkou, no tak ta je tady. No a čtyřka. 4 je větší jak minus 40, ale tady to máme jinak zapsáno. Minus 40 je menší, menší ještě jednou jak 4. Tak. Já to tady trošku progumuju, no a vy zkusíte ten zbytek vyřešit úplně sami. Tak přerušte video. Tak jak se vám to povedlo? Jdeme na to ještě společně jednou. 87-78, porovnáváme kladná čísla. 87 je větší jak 78. Pozor, u záporných čísel je o minus 87 menší jak minus 78. Nulu porovnávám s minus 28. Všechna záporná čísla jsou menší jak nula. Takže nula je větší jak minus 28. Ani když je to minus 92, tak i minus 92 je menší jak 0. Porovnáme řešení, svítíme zeleně, no a já si myslím, že jste se trošku více seznámili s porovnáváním i záporných čísel a kdyby vám to úplně nešlo, tak vždycky máte k dispozici číselnou osu, na které se to můžete ukázat.